Jak je to s laktací a s jejím rozjížděním po císařském řezu? Je něco jinak než po normálním porodu? Samozřejmě po normálním porodu má maminka miminko bezprostředně po porodu u sebe. Po císařském řezu je maminka na pooperačním pokoji, kde teda my jako lakteční poradkyně po dvou hodinách adaptačních toho miminka chodíme vlastně k mamince na přikládání. To znamená, že vlastně po dvou hodinách adaptace teda dítěte jdeme k mamince poprvé, Uh, maminka podle stavu zdají je dobře, jestli je v celkový anestezii nebo jestli je v epidurální analgezi, teda podle jejího stavu v podstatě uh, chodíme Přikláda, <laughs> Jak to vypadá v praxi? Protože ty maminky ještě leží na pokoji, občas ještě předpokládám nevstávají, tak jak to potom s tím miminkem zvládáte? Ano, nevstávají, takže samozřejmě tam fungujeme my jako lakteční poradkyně anebo dětské sestry, pokud je noc. Um, tak chodíme my a jsme spíš aktivnější s těmi miminkami než maminka sama. Čili to miminko přímo přiložíte? Té, ano, té přikládáme, seznamují se, přikládáme, kojíme. Když maminka má třeba miminko na jipu nebo na intermediálu, tak s ní nacvičujeme, odstříkávání, edukujeme ji. Jak potom uh, třeba komplikuje celou situaci ta jizva po císařském řezu ty další dny, když už se bavíme o tom, co jsou zadaptovaní, ale určitě třeba polohy různé kojící, něco může dělat problém. Ano, samozřejmě je to individuální, ale v podstatě ten přístup je k mamince stejný jako po přirozeném porodu. Je to s tou laktací třeba komplikovanější, protože často si maminky i na diskuzních fórech na to tak jako stěžují, neměla jsem mléko, byla jsem po císaři? Ano, jako ano, může to být, ale je to taky individuální. Některá maminka po císařském řezu má dostatek mleziva a není problém s přikládáním, samozřejmě. Problém může být i po normálním spontánním porodu, jak s laktací, tak s přikládáním, s bolestmi. Není to úplně vázané přímo na ten císařský řez. Jak to maminka sama může podpořit, aby to mléko se dobře spustilo a všechno se správně rozjelo v tom startu? Častým přikládáním a častým přikládáním. Jo, maminka přikládá v podstatě, jakmile dítě udělá signál v postýlce, že by si dalo mlíčko tak ho vlastně v podstatě hned přikládá. Takže víc na to možná ještě dbát. A ano, víc nad tím přemýšlet. Ano. Co když nastanou nějaké potíže doma vy tady v Ústí nad Labem máte takovou skvělou službu, o které jsme se dozvěděli. Ano, novinkou u nás je v naší nemocnici uh, už v podstatě měsíc běží uh, laktační poradenství. Maminky se můžou objednávat do poradny uh, a můžou chodit v podstatě každé dopoledne do v podstatě 3 hodin. A jaké nejčastější potíže se potom doma objevují, že se maminky kvůli tomu vracejí? Nedostatečná určitě laktace, nějaká podpora laktace, anebo naopak třeba přelité prsy, jo, nevědí, jak mají kojit, že se na nás neobracejí maminky jenom z naší nemocnice nebo z naší porodnice, ale i z ostatních porodnic, teplic, tičína.